Zapomněl jsem odevzdat semestrální práci z mykologie. Tak mě vyhodili ze školy. Jak se na to mohl zapomenout? Prostě jsem na to zapomněl. A navíc, ty chci stejně jenom prcat. A ty snad ne? Kurva, kurva, kurva! Filozofie není nauka hlupáků, ale jen hlupáci jí. Měli jsme nehodu. Jste v pohodě? Přesto, no, co? Blázníte, člověče? To on dělá. Ať hodí kamenem ten, kdo nikdy neřídil, když neměl, že? Humor. To je Vladimírova. Vypadla, když jsem mu dával sodu. Sod. Věříš na osud? Myslím, že máme problém. Vladimír není žádný Vladimír. No, teď mám určitě náhodu pecat, ty vole. Kurva! Dneska už večeři doma asi nestihnem, co? Neskýhnu.